Takže dobrého dne vám přeji, vítám vás na dalším setkání, které se jmenuje tady Filozofie informace, a to, co je před námi, tak je blok, který je, myslím, jaksi mimořádně zajímavý a týká se vztahu kosmologie a informace. Já jsem měl za úkol připravit jakousi úvodní přednášku o tom, co to vlastně kosmologie je, a přiznám se, že ještě se mi ten úkol zpočátku zdál být jaksi velmi radostný a snadný, pak jsem velmi rychle zjistil, že jaksi nějak hodně nadefinovat kosmologii anebo o ní nějakým způsobem jaksi strukturovaně hovořit, tak je nakonec mnohem obtížnější, než by se na první pohled mohlo zdát. A stejně jako jsme na začátku hovořili o tom, jestli filozofie informace je jedna a nebo je jich více, tak velmi do podobné situace jsem se dostal vlastně i v případě o nezmiňované kosmologii. Já jsem u kosmologie objevil jakési tři základní proudy, které se snaží na tu problematiku dívat každý jaksi z jiného hlediska. Je to pohled teologický, je to pohled fyzikální, je to pohled filozofický. A myslím si, že spojím tady těch tří jakýchsi fragmentárních pohledů na to, co to vlastně kosmologie je, nebo na jaké otázky měla odpovídat, tak se nám to ukáže ten obraz toho, jak vypadá ta kosmologie, řekněme, informační. Kosmologie obecně se snaží popsat to, jak náš vesmír vypadá v jakýchsi nejobecnějších souvislostech. Totiž jakým způsobem vznikl, odkud vlastně bereme informace o tom, jaký je a jaká je jeho struktura, nebo co z něj vlastně můžeme vyčíst. Říká se, že kosmologie začíná z toho fyzikálního hlediska okamžikem velkého třesku, a potom vlastně jako studuje celý vývoj vesmíru až do současnosti. To by byl, řekněme, ten fyzikální pohled. No a ten pohled teologický, ten, jak si vlastně nemůže pracovat s tím poznatky přírodních věd, tak si úplně přímo. Nicméně ty poznatky přírodních věd nabízí jakési zajímavé otázky. Především se dlouho vedla diskuze o tom, jak je to vlastně s tím stvořením. Jestli vesmír existuje sám od sebe, a nebo jestli je vesmír někým jaksi vytvořen, nadizajnován. A ukazuje se, že v současné době se vede velká diskuze o tom, jestli velký třesk je jen jednou z mnoha teorií, a nebo jestli ta hypotéza, řekněme, nejpravděpodobnější, nebo jak to s ním vlastně je. Nicméně v oblasti teologie nám právě existence velkého třesku nabízí jakousi zajímavou možnost reflexe. Totiž ve většině klasických teologických přístupů se říká, že Bůh stvořil vesmír z ničeho. Creator ex nihilo. Což jaksi je velmi podobné tomu, co vlastně víme o velkém třesku. Víme, že tady existoval nějaký objekt, řekněme, velmi vysoké hustoty, rozměrech řádově atomů, možná něco málo menší, který se v jeden okamžik začal prudce rozpínat a z toho vlastně jako vzniklo to, v čem v současné době žijeme, pohybujeme se a myslíme. Nabízí se jakási velmi, velmi lákavá možnost interpretovat tohle jako jakési technologické zajištění onoho stvoření, že Bůh je ten, kdo jaksi vhodným způsobem poskládal ingredience, strčil je na začátek a potom do toho jako šťouchl. Tady můžeme vidět jakýsi posun do historického modelu, že původně Bůh vlastně celý středověk, to je takový ten jako stvořitel, který do všeho zasahuje, ovšem myslí, na všechno pamatuje, že to je ta známá poučka, že kdyby Bůh na něco zapomněl, tak to přestane existovat. Najednou se dostáváme do novověku a k tomu konceptu Boha jako nějakého velkého hodináře, který se snaží, aby všechno jako pěkně fungovalo. To souvisí s tím, že Isaac Newton se snažil odpovědět na otázku, proč je vesmír stabilní. Že on věděl, že ve vesmíru jsou nějaké hmotné objekty, že jich relativně velké množství, a co znal, tak znal ten svůj gravitační zákon. Že ten on tak jako pěkně popsal, že to je tady M1, M2 a R na druhou.
a když zapomeneme na směry, že? A co vlastně jako říká? Gravitační zákon popisuje velmi zvláštní sílu, která nemá nikdy odpudivý charakter. Má vždycky přitažlivý charakter. Takže člověk se na tohle jako podívá, tak mu z toho jako logicky vyplývá, že ten vesmír jako těžko může být stabilní. Že já si můžu říct, že prostě, jestliže si zvolím tenhle bod jako jenom tuhle planetku jako nějakou referenční, takže se prostě k ní budou přitahovat všechny ty ostatní planetky, Slunce a podobné věci, a že celý vesmír se zase jako zhroutí do jednoho bodu. No a teď jako řešíme problém, jak to, že nic takového nepozorujeme. Jak to, že vesmír se stále rychleji nehroutí, a Newton přišel s jakýmsi vysvětlením, a to vysvětlení spočívalo v tom, že ty objekty ve vesmíru jsou jaksi rozmístěny velmi pravidelně a že jich nekonečné množství. To znamená, že se tady jako dokreslíme, tak tady ten bod, nebo tady to slunce naše, se jaksi nemůže zhroutit sem, protože současně by se mělo zhroutit i sem, sem, sem a sem. To znamená, že jaksi celý ten vesmír je stabilní díky tomu, že všechny body se na základě jako přitahují a ono se nám to v tom objemu jako pěkně vykompenzuje. Problém je, že aby to fungovalo, tak si musíte jako velmi dobře nastavit všechny ty vzdálenosti, pohyby a podobné věci. No a tady viděl Isaac Newton prostor pro toho boha velkého hodináře. Že? Bůh je ten, kdo jakékoliv drobné fluktuace, které by vedly ke zřícení vesmíru, tak kdo tohle tak si zachrání a ovlivní. To znamená, že i vlastně zrození moderní fyziky souvisí s tím, že se jaksi řeší i ten problém, řekněme, náboženství. Velkou otázkou je, jestli je vesmír časný anebo věčný. Že my víme, nebo to, co může říct fyzika, je, jak starý je ten vesmír, který v současné době pozorujeme. A v současné době s velkou pravděpodobností to vypadá, že náš vesmír skončí tím, co je označováno jako studená smrt. Prostě se bude rozpínat tak dlouho, až úplně vychladne. To souvisí s tím, že většina náboženských konceptů vidí svět jako nějakým způsobem časným. Že někdy byl stvořen a někdy skončí a pak tam bude ten nějaký soud nebo něco takového. To znamená, že to jsou jakési další téma, které se řeší. Další téma souvisí s tím, jestli vesmír je nebo není nekonečný. Co to vlastně ono nekonečno znamená, jaký má vztah k nějakému nejvyššímu soudcu. Existuje třeba cyklický vesmír, to je jakási velmi populární teorie, která říká, že náš vesmír, který my tady pozorujeme, tak je vlastně jenom jakousi jednou iterací a že celý ten vývoj vypadá nějak tak, že vesmír je na začátku vždycky malý, pak se jako velmi, velmi rozepne, dojde k nějaké limitě a tu limitu teď třeba jako nemusíme s naším současným fyzikálním poznáním znát. Začne se zase smršťovat, scvakne se dohromady a tím, jak se scvakne dohromady, tak je tam příliš mnoho energie a ten vesmír zase expanduje. Zajímavé na tom modelu je to, že jak si každé to spojení a rozpínání, tak může být spojeno s úplně jiným nastavením fyzikálních konstant. My vlastně to, co víme o fyzikálních konstantách, o tom, jaká je rychlost světla, jak velká je Planckova konstanta, jaká je konstanta jemné struktury, nebo třeba o náboji elektronu, tak to všechno souvisí s tím, jaký vesmír my pozorujeme a co vlastně o něm jsme schopni říct. No, ale při každém tom nastavení těch podmínek nových, tak se tyhle věci mohou zásadním způsobem proměnil. Tady jenom to téma se jako přímo nabízelo, takže já jsem vybral nějaké pěkné snímky z Hubbleova teleskopu. Tohle je galaxie M51. To M znamená, že to je z Messierova katalogu. 51 je prostě pořadové číslo. Tady je pěkný pohled na galaxii, které se říká Sombrero.
ten název asi je jasné, odkud vzniká. To je jako docela pěkné si všimnout toho, že my ty galaxie takhle jako vidíme pěkně prostě podle toho, jak oni jsou jako vhodně k nám na místě. Takže jako je dost dobře možné, že ta M51 vypadá vlastně jako Sombrella, ale pak je akorát je prostě jinak nakloněná. No a že galaxie, tedy jako jakási místní skupina hvězd, planet, černých děr a spousty dalších zajímavých věcí, jak si nejsou věčné, ale nějakým způsobem se proměňují, tak to tady můžeme vidět hezky na interakci dvou galaxií, které se aktuálně spojují, srážejí. To znamená, že ten vesmír je jakýsi velmi, velmi dynamický stroj. Bude o ty otázky, které se dělá fyzika, tak já už jsem je tady nějakým způsobem naznačil. Tou zřejmě nejfundamentálnější otázkou kosmologie je, jak vlastně vznikl vesmír. Aktuálně máme za to, že to bylo asi tím velkým třeskem. To, co je předmětem velkých diskusí, je, jestli ten velký třesk je jako jedinečný okamžik, nebo jestli se nějak jako opakuje. A co ten vlastně velký třesk způsobil a co bylo před ním. Že jo? Je se otázka, která souvisí, nebo která jaksi na hraně mezi fyzikou a filozofií, protože fyzika prostě jako nemá žádný nástroj, který by umožňoval učinit jakoukoliv výpověď předtím, než se vesmír začal rozpínat. Prostě do té doby pro nás neexistuje fyzikální čas, neexistují žádné fyzikální veličiny, ale prostě jako nevíme, jestli tam ten velmi malý bod byl tisíce let, jestli to tam někdo stvořil, umístil, jestli je to dotek membrán, nebo jestli je lepší variantou ekliptický vesmír, nebo něco takového. Dalším velkým tématem, které se mě řeší, tak je, jaké jsou vlastně základní fyzikální konstanty, odkud se vzali. My víme, že po nějakém velmi krátkém časovém okamžiku se všechny ty fyzikální veličiny ve vesmíru ustálily, a s velkou pravděpodobností, že se jaksi příliš nemění. Otázkou je, jestli mohou být při každém tom namíchání jiné, nebo jestli musí být vždycky stejné. Tedy se někdy mluví o antropickém vesmíru, nebo antropickém principu, který říká, že všechny ty základní fyzikální konstanty jsou jaksi nafitovány tak, aby tady umožnili vznik inteligentního pozorovatele. Protože kdyby ty veličiny byly jen jako nepatrně odlišné, tak to znamená, že tady žádný inteligentní pozorovatel vzniknout nemůže. Prostě pokud by byla gravitační konstanta jen o trochu menší, tak tady nikdy nemohou vznikat tak dlouho žijící hvězdy. Budeme mít prostě jenom jakýsi soubor mnoho. Naopak, kdyby gravitační konstanta byla příliš velká, tak jak si zase nevzniknou třeba planety. Pokud by se nepatrně změnil elektrický náboj, tak se stane zase něco dalšího. To znamená, že ty konstanty jsou jaksi velmi jemně vyladěny a ukazuje se, že třeba změna jakékoliv z těch konstant, řekněme o 5%, by znamenala naprostou nemožnost existence tak složitého biologického organismu, jakým je vir, motýl, anebo třeba člověk. Jakým způsobem se mění vesmír v čase? Jakým způsobem vlastně můžeme vůbec poznávat vesmír? Z čeho plyne naše přesvědčení, že když se díváme tím Hubbleovým teleskopem, takže vlastně jako vidíme vesmír takový, jak je. Mluví se takzvaném koperníkovském obratu, totiž o představě, že místo, ve kterém ve vesmíru žijeme, pak není žádným způsobem jaksi privilegované. Zvláště můžeme předpokládat, že vesmír je ve velkých měřících relativně homogenní a izotropní. Takže to, co my vlastně jako pozorujeme ve vzdálených částech vesmíru, tak jak si můžeme posuzovat fyzikou a nástroji, které máme my tady k dispozici. Další věc, která se hodně řeší, jaký je vztah kvantové mechaniky a obecné teorie relativity, jestli existuje absolutní čas a prostor, a jestli ano, tak v jaké podobě. To je velká otázka, která se táhne vlastně fyzikou v podstatě od počátku. Taky ten klasický model předpokládá, že
absolutní čas je jako dost problematicky definovatelná veličina, protože ze střední školy znáte speciální teorie relativity a víte, že když se nějaké těleso pohybuje rychle, takže jeho vlastní čas běží jaksi pomaleji. Nicméně otázka, jestli můžeme třeba zavést nějaký čas, který by byl spojený s nějakým negravitačně zakřiveným, nerychle se pohybujícím budem v prostoru, jestli něco takového má vůbec smysl. A potom ta otázka, o které už jsme mluvili v těch předchozích okamžicích, totiž jestli je vesmír symetrický, odkud se ta symetrie vlastně bere a jestli jde o jakousi náhodu, nebo jde o to, že my si jaksi antropocentricky nebo antropologicky projektujeme ty naše představy o symetriích a pěkných věcech do toho vesmíru a hledáme je tam, anebo jestli vesmír je skutečně z jakýchsi fundamentálních příčin symetrický. Tak tady zase nějaké pěkné obrázky, mlhovina v Orionu, motýlí mlhovina. Tady jenom drobná poznámka, ten vesmír samozřejmě není takhle jako krásně barevný. Ty barvy jsou umělé a obvykle znázorňují, nebo každá ta barva znázorňuje třeba nějaký chemický prvek, nebo nějakou teplotu, nebo něco takového, aby se takhle jako pěkně barevně vyklarvalo. To znamená, že Hubble teleskop i Webův teleskop produkují jenom černobílé snímky. No a tady na to, jak se navazuje filozofie, která se ptá, co to je čas, co to je prostor, jaké jsou vlastně jejich fyzikální, kosmologické významy. Kant to potom vztahuje na to, že jde o vlastně jakési základní vlastnosti světa, které nám umožňují věci poznávat. My si prostě poznáváme, protože jsou nějakým způsobem rozprostřeny v prostoru a že podléhají nějaké časové změně. My si vlastně jako nedovedeme představit, jak by vypadalo poznání, kdyby neexistoval prostor nebo kdyby neexistoval čas. Že dneska se nám to komplikuje tím, že se mluví o nějakých více rozměrných vesmírech. To znamená, že když máme třeba nějakou zavinutou dimenzi, tak co to znamená, že ta dimenze je jako zavinutá? Že to taková ta klasická představa je taková, že v tom našem trojrozměrném světě, ten je jaksi standardní, protože když v něm pustíme světelný paprsek, tak on se pohybuje jaksi bez nějakého gravitačního působení rovně. V těch zavinutých prostorech to nedělá, tam se může pohybovat třeba po kružnicích, po elipsách, může se ve spirále zjítit do nějakého singulárního bodu nebo něčeho takového. A je otázka, jestli my vlastně jako disponujeme kognitivně nějakými schopnostmi, abychom informace tady z těch prostorů poznávali jaksi jinak, než jen čistě matematicky. Nebo tím, že prostě si tu souřadnici převedeme z logaritmu na exponenciálu, takže vlastně ten prostor jako rozvineme nějakým matematickým trikem do standardně vypadajícího. Existuje vesmír sám od sebe? Má vesmír nějakou vlastní ontologickou kvalitu, která nezávisla na čemkoliv jiném, anebo je od něčeho odvozena. Existuje nějaká prvotní příčina? To je takový ten jako velký spor, se kterým přichází scholastikové, kteří se snaží dokázat, že Bůh existuje, protože tady musí existovat nějaká první příčina, která dá věci do pohybu. Všechny důkazy, které jsou boží existence, které jsou navázány na tady ty kauzální spojitost, jsou tohoto směru. Má vesmír nějaký účel, nebo je tady ten vesmír jako z nějaké příčiny, nebo tady existuje jenom čistě nahodile, má člověk nějakou specifickou roli v rámci vesmíru. Je opět ten antropický princip. Z toho antropického principu jak si může vycházet to, že ten vesmír je nastavený tak, aby umožňoval vznik toho inteligentního pozorovatele. A pak by to zřejmě znamenalo, že ten inteligentní pozorovatel má nějakou unikátní funkci, která je jaksi z hlediska toho vesmíru důležitá. Že třeba Descartes hovoří o tom, že to je ten vznik noosféry. Člověk se svým reflexivním vědomím najednou přidává vesmíru zcela novou kvalitu. Kvalitu, kterou ten vesmír neměl a kterou nezajišťuje ani ta biosféra, ani ty horniny, ani ten hořící vodík z her ve hvězdách, ale a ten příchod toho, řekněme třeba třetího obrovského světa nebo něčeho takového.
Jak se vypořádat s problémem jednoty a mnohosti dalších takových typických kosmologických problémů nebo problémů filozofie přírody? Že vy asi znáte ten příklad s horou kamení. Představte si, že máte horu kamení. To jsou jako kameny. To můžou být i brambory. No a je jasné, že těch kamenů je prostě jako mnoho. A že tvoří dohromady, že tvoří tu horu. No a teď co se stane, když jeden z těch kamenů brambor oddělám? Představte si, že mám chuť na brambory, a tak si tady tu jednu vezmu k obědu. A teď je otázka, jako je to pořád hora, brambor nebo kamení, ale už to není hora. Ta klasická odpověď je, že když je to jako dostatečně velký kopec, tak to jako stále jaksi hora zůstává. No ale pak můžeme provést takový ten jako klasický trik, že jestliže to platí pro n oddělaných brambor, tak pak to musí platit i pro n plus 1 oddělaných brambor. No a z toho pak jako dojdeme k tomu, že nám tady zůstane jedna nebo žádná brambora a pořád o ní budeme, jak si říká, tady tou standardní metrikou, že to je hromada. Takže tady nakonec ani nemusí nic být a pořád to... To znamená, že jakým způsobem se s tím vypořádat? Existuje nějaká vlastnost světa, kterou bychom to skutečně mohli označit za to jako množství? My jsme to minule hovořili o tom, že ta sekvence DNA, tak jak se vytváří informace, která je větší než jen soubor těch jednotlivých dílčích a atomů a jejich chemických vazeb. Znáš, že tady se nám ten problém zase vrací v podstatě toto, že? No a vlastně to, o co jde tady ve vztahu k informacím je, jakým způsobem vlastně ten svět poznáváme, jakým způsobem ty informace v tom vesmíru vlastně existují. Jestli jsou spíše otázkou nějakých našich subjektivních projekcí, které jsou dány nějakou lidskou zkušeností, znalostí, něčím takovým, a nebo jestli jde o nějaké objektivní prvky, které v tom vesmíru můžeme nějak snadno identifikovat. A tak tady na závěr, jako méně politické věci, tady máte, jak vypadá komentář. A tady záběr Jupiter. Znamená, že to byl taky jakýsi krátký průlet toho, jakým způsobem se dá dívat na kosmologii ze tří různých pohledů. A to, co asi je pro informační vědu klíčové, je, jestli ty jednotlivé otázky, které tady byly nastíněny, tak jestli se nějakým způsobem stahují k tomu světu jaksi informací a nebo nikoliv. A doufám si říct, že drtivá většina z nich ano. Takže to je jaksi o věci, které má smysl tady v tom našem kontextu nějak promýšlet hlouběji. Já se omlouvám, že jsem zase dal více otázek než odpovědí, ale pak ty odpovědi třeba můžeme hledat spolu, když o to budete mít zájem. Tak, jestli jsem skoro ani nepřetáhnul, takže předávám. Děkuji, já teda nebudu mít obrázky ani prezentaci, ale ukážu vám knížku jednu. Když mluvil Michal teď o tom, jestli je kosmologie v singuláru nebo plurálu, tak asi zhruba před rokem, necelým rokem, vyšla v češtině knížka Johna Berova, kniha Vesmíru, a tahle knížka nabízí takový pohled na to, jak lidé, fyzikové věci a nebo i filozofové a teologové přemýšleli o vesmíru od v podstatě antiky po současnost. A když Michal mluvil o nějakých modelech vesmíru, tak tahle knížka nabízí asi stovku různých modelů. A problém je, že to je na jedné straně problém, na jedné straně je to krásné, že ta věda vlastně sice pokládá otázky, ale ty otázky jsou někdy tak složité v rámci toho daného poznání, v rámci těch možností, které momentálně máme, že jako neumíme jednoznačně říct, který z těch modelů, nebo která z těch odpovědí je ta nejrelevantnější. Takže ono to je zajímavé si to číst, protože někdy ty vesmíry vypadají jako hodně absurdní nebo hodně divný. Ale když se tak podíváme i na ten mainstream, to je ten standardní kosmologický model,
který počítá s velkým třeskem a s procesem inflace, rozepnutí vesmíru a se zrychlováním vesmíru. To jsou všechno věci, které vlastně vznikaly postupně. Ten standardní kosmologický model nevznikl jako jedna teorie najednou, ale ono se to jako postupně nabalovalo, když George Gemmow vlastně přichází s tou hypotézou velkého třesku, tak vlastně nepředpokládá to stáří toho vesmíru tak, jak se o něm mluví dneska. Oni si mysleli, že to stáří vesmíru není o moc větší nebo delší, než je existence sluneční soustavy. A pak se vlastně měřením například reliktního záření přicházelo k tomu, že to starší pravděpodobně bude. My víme, že naše planeta má zhruba 4,5 miliardy let. Dneska se ta časová hodnota stáří vesmíru ustálila na nějakých 13,7 miliard let s odchylkou 0,1 miliardy let. Ale to jsou prostě teorie, kdy to, co je dneska tím kosmologickým mainstreamem, se vlastně vytvářelo postupně v několika desetiletích, dá se říct, za to poslední století. A za to poslední století se vytvářely i jiné alternativní modely vesmíru a skutečně problém je v tom, že my vlastně vesmír, když teda mluvíme o informaci a o nějaké poznatelnosti, tak my vesmír nemůžeme poznávat nějak bezprostředně. Jo, pro nás to je v podstatě pořád jenom situace nějakého teoretického poznání, protože to naše pozorování, a to je záležitost, kde vlastně ta kosmologie se do jisté míry setkává i s tou kvantovou mechanikou, protože to naše pozorování jako nikdy není objektivní v tom smyslu, že by nezasahovalo do toho, co pozoruje. U té kvantové mechaniky to je bezprostředně tak, že jak jsou ty entity strašně malinké, tak vlastně my tím, že vytvoříme nějaký přístroj a pustíme tam nějaký paprsek nějakého fotonu nebo elektronu, když to je elektronový mikroskop, tak vlastně ten elektron rozhýbe i to, co pozorujeme a už je to jinak. No, to znamená tím samotným pozorováním ovlivňujeme to, co pozorujeme. Než to u toho vesmíru to sice takhle není, protože tam nemáme tu přímo možnost dalekohledem ovlivňovat ten vesmír, ale tam právě ty přístroje zase konstruujeme podle toho, jak si myslíme, že ten vesmír asi vypadá. Jo, takže my ty přístroje v podstatě přizpůsobujeme tomu, co si myslíme, že můžeme vidět. A to je velký problém, že dneska, když se popisuje ten standardní kosmologický model a mluví se o rozpínání vesmíru zhruba od 98. roku, kdy vlastně věci přišly teoreticky s takovým návrhem, s takovou hypotézou, která se později vlastně experimentálně ověřila, že ten náš vesmír se zrychluje pořád víc a víc. To znamená, asi pravděpodobně dojde k té teplné smrti. Takže tahle situace vlastně mění tu naši představu o tom vesmíru, protože i otázka, proč se zrychluje, když jsou tam ty gravitační síly. A zjistilo se, že to, co nějakým způsobem pozorujeme, nebo to, co vidíme na základě nějakých měřitelných projevů, je zhruba 5%. My vlastně, když se díváme na ten vesmír, na ty obrázky, které tady promítal Michal, tak to je 5% toho, co pravděpodobně v tom vesmíru existuje. A pak je asi 73% nějaké energie, která má za následek to, že se vesmír nesmršťuje, ale rozpíná. Říká se jí temná energie, protože o ní nic nevíme. A pak tam je ještě asi, kolik to vychází, 73 a 8, to máme 81, takže tam máme ještě nějakých 19% něčeho, o čem taky nevíme, co je. To je pravděpodobně nějaká látka, která neinteraguje elektromagneticky silně. Nevíme, jestli interaguje gravitačně, pravděpodobně jo. A pravděpodobně to bude něco na způsob neutrin, což jsou velmi podivné částice, které vlastně prolétávají naším tělem i naší planetou bez toho, aby zanechali nějakou stopu, aby nějak prostě narušili ten chod těch ostatních subatomárních částic. Takže my vlastně jsme v situaci, kdy sice jako pozorujeme něco, čemu říkáme vesmír, ale pravděpodobně to je jenom 5%. A ten zbytek, my nevíme, co je. My na to nemáme dalekohledy, my na to vlastně nemáme zatím ty možnosti toho poznávání. Já tu knížku teda nechám polovat, jsou tam hezký obrázky, ale klidně můžete poslouchat a podívat se pak, jak bude diskuze. No,
Michal, když tady začal ten hezký úvod, tak v podstatě nevím, nakolik záměrně, nakolik nezáměrně vlastně vynechal tu nejzákladnější otázku, to znamená, co je vesmír. A ono to je problém, protože fyzika tohle jako v podstatě definovat neumí. Ona si půjčuje takovou tu definici filozofickou, respektive já bych řekl jako běžného jazyka, ale zase není to běžná zkušenost, že jo? Protože s tím vesmírem tu bezprostřední zkušenost nemáme, máme jenom s tím prostorem, možná s tou zemí a to taky jenom s nějakým kousičkem. Takže taková nejčastější definice, o ní se můžete dočíst i v encyklopedii astronomie, je, že vesmír je vše, co je. Což už je zase ten problém, jako a co to je o všechno, co existuje. To je ten problém, jako kdyby té jednoty, nebo té části a té mnohosti. Protože my můžeme vycházet z představy, že vesmír je prostě nějaký systém a ty limity toho našeho poznání, toho, co o tom vesmíru můžeme vědět, jsou samozřejmě dány tím poloměrem, jako když se to rozpíná do všech stran, tak ten poloměr, když jsem říkal o tom věku, je 13,7 miliard světelných let. No, to je značka světelný rok, year of light, ale dál se to LE obrácení. Takže kdybychom to brali takhle, podle toho standardního kosmologického modelu, tak tohle je náš vesmír. Ale my nevíme, jestli v tomhle vesmíru skutečně neexistují nějaké části, kde platí jiné fyzikální zákony, kde ty kosmologické konstanty nebo přírodní konstanty můžou být jiné. A otázkou je, pokud by ty konstanty byly jiné a neinteragovaly by s tím zbytkem, tak vlastně vytvoří něco, čemu se může říkat paralelní vesmír. A existují modely, které vlastně říkají, že ten náš vesmír, který je nějakým systémem, tak vlastně může mít podobu nějakého ementálu. No, to znamená, jsou v něm nějaké prostě části, nějaké bubliny různé velikosti, kde vlastně můžou být jiné fyzikální zákony, protože tam neplatí ty fyzikální konstanty nebo ty konstanty přírody, které platí v té naší části. A my nevíme, kde ta naše část je, to může být to. No, tady možná jsme my. A problém je v tom, že pokud budeme uvažovat s tou koncepcí toho multiverza a přijmeme představu, že vlastně počet těch vesmírů může být nekonečný, ale pokud řekneme, že uvnitř těch vesmírů jsou jiné fyzikální zákony, tak pak je otázka, jestli z toho našeho může přejít nějaká informace k tomu druhému. Nebo obráceně, jestli jsme schopni pozorovat ten jiný svět. Jo? Jestli tady prostě je možné přenášet nějakou informaci a pokud vyjdeme z toho předpokladu, že tady platí jiné fyzikální zákony, tak pravděpodobně ne. To znamená, je možné, že žijeme ve světě, ve vesmíru, který není univerzem, ale multiverzem, ale z praktického hlediska to vlastně vůbec nic neznamená. Protože my se o tom nikdy nedozvíme. To je podobně jako taková ta velmi lákavá sci-fi představa o tom, když se fyzikové, ale taky umělci a filmaři ptají, jestli existuje nějaký mimozemský život a hledá se ten mimozemský život a málo koho napadne, že jako mimozemšťani možná tady jsou pořád. Akorát jsou z jiného světa, který funguje na jiných fyzikálních zákonech a my je nevidíme. My je dokonce ani nemůžeme vidět a oni nás taky ne. Protože fungujeme jako kdyby v jiné části reality. Na základě jiných fyzikálních zákonů. Takže to je ten problém toho přenosu informace v rámci našeho vesmíru a nějakého jiného paralelního vesmíru. Pokud by tady existoval nekonečný počet vesmíru, kde platí jiné fyzikální zákony, tak vlastně pro nás to je docela depresivní situace, protože my to můžeme teoreticky předpokládat a je to do jisté míry pravděpodobné, ale nikdy se o tom nedovíme. Jo, je to taková ta situace toho gnoseologického skepticismu, kde skutečně ty naše hranice poznání jsou velmi omezené. V podstatě dneska by se dalo říct v rámci vesmíru omezené tou technologií, prostřednictvím které ten vesmír pozorujeme. Protože ty teorie jsou odvážnější a možná do jisté míry i takovým světem fantazie, ale když to chceme ověřovat nějakým měřením nebo nějakou předpovědí, tak to je vlastně velmi omezené. Jo, jednak tím, že ten vesmír je obrovský a jednak tím, že se vyvíjí
strašně dlouhou dobu, což není v zkušenostech člověka nějakým způsobem zaznamenat. To, když si vezmete tu situaci, že se měří oteplování naší planety posledních, já nevím, 150 nebo téměř 200 let, tak to je tak krátký čas, že udělat nějakou objektivní vědeckou prognózu je nemožné. Jo, to je podobně, jako kdybyste měřili počasí dneska 20 minut od teď a na základě té 20-minutového měření nebo pozorování počasí byste se snažili předpovědět počasí na další týden. Jo, podle těch 20 minut to nejde. Potřebujete širší ten čas. Takže s tím vesmírem je problém, že my sice můžeme formulovat nějaké teorie a relevance těch teorií se zase posuzuje podle toho, nakolik si neprotiřečí, nakolik jsou vnitřně kompatibilní. Ale jak to jako souvisí skutečně s tím naším světem, s tím vesmírem, to je otázka, no, jestli budeme schopni někdy vůbec jako vědět nebo poznat. Což, jak říkám, na jedné straně to může být pesimistické nebo depresivní, na druhé straně je to takové jako zajímavé z pohledu těch věd, že umožňuje tu pluralitu toho poznání a zároveň možná nabízí ty možnosti, ta dvířka pro náboženství, pro nějakou mystiku, pro nějaké duchovní vysvětlení. Protože vlastně tam není jednoznačná možnost vyvrácení. Jo, jako Bůh může existovat tady v tomhle paralelním vesmíru, ve kterém je doma, ve kterém platí jeho vlastní fyzikální zákony a odsud se na nás dívá a směje se na nás. Jako nevyvrátíme to a nepotvrdíme to stejně jako hypotézu špagetového monstra. Takže to je jedna taková záležitost, o které Michal nemluvil. A s tím souvisí také to, když řekneme, že vesmír je nějakým systémem, že to je všechno, co je, že já jsem to nakreslil v tom dvourozměrném prostoru. Ale ono to je vlastně blbý obrázek, protože podle toho obrázku to vypadá, že vesmír je tohle, co se rozpíná do těch všech stran rovnoměrně, má to ten poloměr 13,7 miliard světelných let. A otázka je pak, co je tady? Co je mimo tu hranici? No nic, jo, protože vesmír je všechno, co je. To znamená, vesmír je i to, co je mimo své hranice. Ale už vidíme, že jako vytváří takový paradox. Jo, že zase, když použiju to svoje oblíbené slovo, jak jsme se minule o tom bavili, že to je velmi jako neintuitivní. Že vesmír by měl být i něčím, co je mimo vlastní hranice. No, my máme tu zkušenost, že věci jsou ohraničené a ta židle není tím, co je mimo ty hranice té židle. Židle je vymezená právě nějakým časoprostorem, nějakým tvarem, nějakou funkcí a já si nemůžu sednout vedle, kde ta židle není, protože mě to neunese. Takže pokud budeme uvažovat vlastně nad tím, že to je nějaký uzavřený systém, tak pak je otázka, nakolik pro vesmír může platit to, čemu říkáme termodynamické zákony a co s informací bezprostředně souvisí. Termodynamické zákony, které asi možná znáte nebo si pamatujete, jsou tři základní. Ten první termodynamický zákon říká, že v tom našem vesmíru je množství energie od velkého třesku doteď pořád stejné. Protože je to vlastně systém uzavřený, takže ta energie nemá kam jako vymizet, protože není nic, co by bylo vně. Jo, vesmír je vše, co existuje. A tím pádem ta energie samozřejmě mění různé formy, může se různě transformovat, ale kdybychom ten vesmír měli schopnost zase stlačit do toho jednoho bodu o nulovém objemu, tak to množství energie bude úplně stejné, jako bylo před 13,7 miliardy let. Jo, to je první taková věc. Energie nevzniká, nezaniká, ona vznikla jakoby jednorázově. A teď je otázka, vznikla z ničeho, nebo to byla nějaká kvantová fluktuace vákua, nějaká temná energie, nebo nějaký boží prd. My to vlastně nevíme, ale důležité je, že vlastně energie, a když na chvilku budu mluvit o látce, tak zjistíme, že vlastně je to vzájemně zaměnitelné, že energie vlastně nevzniká, ona tady je a mění se její projevy. Jako do jisté míry je nezničitelná, protože i když se ten vesmír bude pořád rychleji a rychleji rozpínat, a jednotlivé struktury v tom vesmíru se budou zjednodušovat, tak ten nejpravděpodobnější konec toho našeho vesmíru podle toho, co víme a podle zase toho mainstreamového modelu je ten, že se bude ochlazovat a řednout, až tady zůstane jenom nějaké záření. A teď, když si představíte to záření jako nějaké vlny, které prostě se šíří tím prostorem, ale ten prostor se rozpírá, tak ty vlny, které nejdřív mají hustotu,
tak postupně se v tom vlastně prostoru od sebe vzdalují taky. A nakonec dojde k tomu, že každá ta vlna toho záření bude nekonečně daleko od té vedlejší. Takže vlastně každá jednotka záření bude mimo jakékoliv interakce s nějakým jiným zářením. No, tohle je totální deprese. Tohle je totální osamělost záření na konci našeho vesmíru. Tam už pravděpodobně nedojde k žádné interakci, žádné změně, protože ani ty vlny toho záření nebudou v kontaktu, nebudou si moci vyměňovat tu minimální energii, alespoň nějakou. A tím pádem se dostáváme k té otázce, kterou tam máme hned na začátku, co se stane s časem, nebo jakým způsobem ta situace může ovlivnit to, čemu říkáme čas. Michal vlastně tady zmiňoval Kanta, možná to neřekl úplně správně, protože ten Kant v té filozofii udělal docela humbuk v tom, že v podstatě řekl úplně něco jiného, než říkal ten Newton. Newton vycházel z té představy, že existuje absolutní čas a absolutní prostor. On to sice asi neuměl vědecky dokázat a je velmi pravděpodobné, že se tam míchalo to náboženské přesvědčení, že existuje ten Bůh jako ten konstruktér, jako ten hodinář, který při stvoření světa nastavil ty hodiny a oni odtíkávají nějak jako pravidelně v tom vesmíru pořád stejně. My sice na Zemi můžeme mít nějaký pozemský čas, který je jiný, ale v tom vesmíru prostě pro toho Boha ten čas. Tím referenčním bodem není vlastně planeta, jak to kreslil Michal, ale je to ten Bůh, no, od kterého se vlastně odvíjí ten čas a prostor. A Kant udělal to, že řekl, tohle je sice hezké a dává to smysl, ale nemůžeme to nijak ověřit. Je to prostě hypotéza neuvěřitelná, existence Boha, existence konečná nebo nekonečná. Takže on na to šel jinak, protože z té filozofie chtěl udělat v podstatě vědu. To byl takový osvícenský projekt, poznávat jenom to, co je v možnostech racionality. A došel vlastně k tomu, že my o času a prostoru nemůžeme říct objektivně vlastně nic, protože vždycky vycházíme z nějaké vlastní zkušenosti. Takže on to nakonec formuloval tak, že čas a prostor, jako jestli jsou nebo nejsou vlastnosti světa, to nikdy nezjistíme. My o času a prostoru vlastně můžeme přemýšlet jenom o jakýchsi našich vlastnostech poznávání. To jsou naše formy smyslové zkušenosti, které do toho světa zanášíme jako by my, právě proto, abychom ho byli schopni poznat. Jo, aby ten svět byl poznatelný, tak si ho musíme jako kdyby rozmříčkovat prostorově a vnímat ho v rámci nějakého času. Takže vlastně došlo k něčemu, čemu bychom mohli říct gnoseologizace světa. Jo, ten svět v podstatě neexistuje nezávisle, ten čas a prostor, ale je to něco, co je součástí naší zkušenosti a co do toho světa zanášíme my. A ono to dává smysl pak i v jiném kontextu a v kontextu biologickém, protože etologové v 20. století se vlastně zamýšleli nad tím, jakým způsobem poznává člověk, jakým způsobem je ten čas dokonce sociokulturně podmíněný, že my na základě nějaké řecko-římsko-židovské tradice ten čas většinou vnímáme lineárně, jako postup od něčeho někam, než to přírodní národy mají skutečně spíš ten cyklický čas, jsou tam ty mýty o věčném návratu a o nějaké nesmrtelnosti, případně znovu zrození. Takže tohle je vlastně velmi, velmi podmíněno i sociokulturně. A biologové a etologové vlastně to formulují tak, že čas je vlastně velmi, velmi závislý od toho vnímatele, protože každý živý organismus má jiný čas. Jednak ten evoluční v rámci toho druhového vývoje a jednak tím, jak je organizován, jak je uspořádán pro ten život v jistém typu prostředí. A my vlastně nevíme, jak ty jiné živé organismy poznávají, jak se orientují v času a prostoru. My víme, že netopíři mají možnost vlastně sonaru, vysílají nějaké ultrazvukové vlny a podle odrazu se vlastně orientují i bez slunečního světla. Takže oni ten prostor pravděpodobně budou vnímat úplně jinak než my. Protože my ten prostor vnímáme díky tomu, že dopadá na naši sítnici nějaké sluneční záření nebo alespoň nějaké fotony, nějaké umělé osvětlení. Ale to možná ten prostor rozvrstuje jinak, než když byste tam pouštěli zvukové vlny. No, takže vlastně to vnímání času a prostoru
nemůže být objektivní z toho lidského hlediska, protože už jenom ta existence jiných biologických druhů připouští jiné vnímání času a prostoru. A ještě bych řekl jednu poznámku. Já jsem původně chtěl mluvit o Stovnierovi a o informaci jako vnitřní struktuře vesmíru, ale možná se k tomu teď nedostanu. Ještě je to ta zajímavá otázka v souvislosti s časem a v souvislosti s vesmírem jako něčím, co se mění, co je dynamický systém, jak říkal Michal. Protože když se jako zeptáte, co je čas, to je samozřejmě velký problém, že? Jak to říkal svatý Augustín. Co je čas, to je strašně jednoduché, jako vím to vysvětlit, ale jenom do té doby, dokud se mě někdo nezeptá. A jakmile se mě zeptá, tak zjišťuju, že mám problém vlastně říct, co myslím tím časem. Když se podíváte na hodinky, nevím, jestli má někdo ještě kromě Michala ručičkový, když se podíváte na ty ručičkový hodinky, tak co ty hodinky měří? No, je to sofistikovaná odpověď, takže dejme tomu. Ale ta zkušenost těch hodinek ručičkových ukazuje, že ty ručičkové hodiny neměří čas, ale pohyb. Kruhový pohyb, který se opakuje dokola. A my vlastně ten čas vnímáme jako něco, co vytváří nějaký rytmus, nějaké pravidelné opakování. Jo, my si vlastně ten den rozdělíme podle nějakého pohybu něčeho, co se pravidelně opakuje. Takže my vlastně nejsme schopni mít představu o času bez toho, aby docházelo k nějakému pohybu. A evoluční teorie, nebo evoluční ontologie, jako filozofické evoluční teorie vlastně říkají, že čas jako nějaká objektivní vlastnost světa není. Čas neexistuje. A to, co existuje, je dění. Věci se dějou. A my to dění nějakým způsobem vnímáme. A výsledkem té naší zkušenosti toho dění je něco, čemu říkáme čas. Ale čas je velmi abstraktní kategorie, která vlastně nemusí mít nějakou relevanci. Podobně jako energie. Já jsem o energii mluvil v souvislosti s prvním termodynamickým zákonem. Kdybyste se podívali do nějaké učebnice fyziky nebo encyklopedie fyziky, tak zjistíte, že ta definice energie je strašně jako vágní a nefyzikální. Že tam bude uvedeno energie i schopnost systému konat nějakou práci. Ale co je z fyzikálního hlediska schopnost, potence, ta možnost? Jak se naměří možnost? Naměří se už ten projev, ta reakce, ale možnost se měří blbě. Jo, potenci, jak můžu říct z vlastní zkušenosti, blbě naměříte. Nebo předpovíte. Takže u toho času je problém v tom, že my jsme schopni vnímat čas jenom v souvislosti s pohybem. Že se věci mění, že se něco mění. A já, když na přírodě a kultuře přednáším o těchto věcech v souvislosti s evolucí vesmíru, tak uvádím takový myšlenkový experiment. Tak si uděláme ještě myšlenkový experiment a pak dáme prostor na otázky. Představte si krabici, já nevím, od bot nebo jakoukoliv krabici, a v té krabici je uprostřed položena kulička. Libovolně velká, libovolné barvy, jak chcete. A teď je podmínka, že vy máte k dispozici nekonečné množství času, v rámci kterého můžete tu kuličku pozorovat. A v rámci toho nekonečného času, když se na tu kuličku díváte, tak zjistíte, že se s tou kuličkou nic neděje. A vy máte různé přístroje, mikroskopy, teploměry, cokoliv, co prostě si můžete jenom představit a můžete pozorovat, měřit. A za ten nekonečný čas se s tou kuličkou nic nestane. Ono to reálně nejde, proto je to myšlenkový experiment, ale zkusme vycházet z toho předpokladu. A teď je otázka. Plyne v té krabici čas nebo neplyne? Nějaké návrhy? Michal? To je taková jako známá věc. Tak Michal to asi zná. No, první námitka může být, že jasně, že plyne, protože jsem sám řekl, sám jsem do toho příkladu ten čas zavedl, když jsem řekl, že máte nekonečné množství času, v rámci kterého můžete tu kuličku pozorovat. Ale to je problém toho pozorovatele. Na to jsem se neptal. Já se ptám, jestli plyne v té krabici čas, ne u toho pozorovatele. A tady ta odpověď je taková, že vlastně v téhle situaci ta otázka nedává vůbec smysl. Na ní nelze odpovědět.
Protože když budete tu kuličku pozorovat miliontinu nebo miliardinu vteřiny a budete ji pozorovat miliardu let a nic se nikdy nestane, to byla zásadní podmínka nevyhnutná, tak je vlastně úplně jedno, jak dlouho pozorujete. Jo, vám se to takhle protne do jednoho bodu. Tam není, jako kdyby to plynutí toho času. Takže jako my o času vlastně můžeme mluvit jenom v situaci, že se prostě věci mění, že se nějak dějou, takže čas není něco, čas je spíš to, co se stává, co se děje. A teď je otázka, když ten vesmír skončí nějakou teplnou smrtí a ty jednotlivá záření budou od sebe nekonečně daleko a budou bez interakce, tak je otázka, co se bude dít. My jako o tom světě dění mluvíme jenom proto, že tam dochází k nějakým interakcím. Takže to je jako první problém. A druhý problém, který Michal naznačil, je to, co se stane, když se hvězda zhroutí gravitačně do černé díry. Co to znamená z hlediska poznatelnosti a z hlediska informace? Je možné zjistit něco o té černé díře za tím horizontem událostí, to znamená za tou hranicí, za kterou už se to světlo nemůže vrátit a dostat zpátky k tomu pozorovateli, nebo ne? Je skutečně černá díra něčím, co vytváří ty nezávislé vesmíry v tom našem, no, tady ty trichtýře, to zhroucení časoprostoru. Možná ten vznik nového vesmíru, to je právě to, co vzniká v té singularitě, té černé díře. Možná my jsme uvnitř nějaké velké černé díry, s celým tím naším vesmírem. A to jsou ty zase hranice, jestli je možné tu informaci v uzavřeném systému přenést někam jinam. Dlouhou si fyzikové mysleli, že není možné z té černé díry žádnou informaci dostat ven. Dneska víme, že to tak úplně neplatí a je to zásluhou Stephena Hawkinga, který vlastně ukázal, že když vznikne nějaký, a ve vesmíru vznikají takové ty virtuální páry částic, částice a antičástice na strašně krátkou dobu a pak se to zase anihiluje a vlastně nic se neděje, nestihne to nějak zinteragovat s tím okolním světem, ale může se stát, že ten pár částice a antičástice vznikne někde kolem toho horizontu událostí a jedna ta částice spadne do té černé díry a ta druhá se pohybuje vedle, ale ona si jako kdyby vezme tu kinetickou energii té antičástice, to znamená vezme kus energie té černé díry. A tím vlastně dochází k tomu, že postupem času ty částice, které takhle jdou opačným směrem, vytrhávají kousky energie z té černé díry a ta černá díra má míň a míň energie, až vlastně nebude mít žádnou. Jo, to máme jako těch brambor, takže ona se vypáří. A teď Hawking říká, my na základě toho, kolik energie si ta částice vezme, vlastně můžeme vlastně říct, že ona, je to velmi jako obrazné, ale ona nějakým způsobem saje tu informaci z té černé díry. Problém je v tom, že to, co do té černé díry kdysi spadlo, už je pravděpodobně v tak neuspořádané podobě, že tu původní uspořádanost už ven nedostanete. Že dostanete jenom tu informaci o množství energie z té černé díry. Takže jako moc jsme nepokročili. Víme, že ty černé díry jako vyzařují kolem toho horizontu událostí, že se vypařují, ale to je asi tak všechno, co o tom zatím víme. Asi nebudu mluvit, asi necháme prostor diskuzím, ale ještě se tady nabízí takové hezké povídání o stavu informace a duel termodynamického zákona, který souvisí vlastně s vývojem systému k méně uspořádaným stavům, což už je víc intuitivní, protože máme tu zkušenost, že když pijeme pátou skleničku vína a ta sklenička nám upadne, tak se rozbije a nikdy se to nestane obráceně. Jo, že by spontánně něco méně uspořádaného došlo k stavu více uspořádané. Máme zkušenost, že nám padají skleničky, vajíčka s rukou, rozbíjí se to. Jo? Auto, když necháte zaparkované 50 let před barákem, tak je z toho kopa šrotu, samozřejmě za předpokladu, že vám neukradou rychle. Ale nikdy to není obráceně, že si prostě vysypete hromadu šrotu před barák a za 50 let jako odjedete někam, jo? Autem na výlet. Takže jako ta termodynamická šipka času skutečně jako je jednosměrná a věci jako se jenom zjednodušují a mění tu uspořádanost těm nižším podobám. Tam jsou výjimkou ty živé systémy, o kterých jsme mluvili v souvislosti se Schrödingerem,
ale to je trošku jiný případ. Takže tohle téma se taky nabízí. Já jsem vlastně původně dneska vůbec nechtěl mluvit, o čem mluvím teď. Já jsem chtěl mluvit o té koncepci informační fyziky Toma Stouniera, ale možná jste o tom mluvili už s Michalem Lorencem. A tam je jako hezký ten vztah, ten trojúhelník mezi látkou, energií a informací. Tak pokud nebudete mít otázky, což není jako, že vás navádím, ale tak bych možná k tomu něco řekl, když ne, tak je to hezky popsané v té knížce, která je v češtině Informace a vnitřní struktura vesmíru. Tak taky, asi to nebylo moc systematické mluvení, spíš pár takových poznámek k tomu, co říkal Michal, pár takových poznámek k vztahu informace vesmíru a poznatelnosti vesmíru. No a pokud budete mít otázky, tak se pokusím asi s Michalem reagovat nějak. Tak nevím, kolik času jsem asi vyčerpal víc, že? Nepatrně. No. Tak máte nějaké otázky, připomínky? No, tak já bych si to třeba zeptat. Jak se vlastně liší ten otevřický princip od jako ty klasické koncepce Boha? Nebo ne Boha, ale spíš jako toho aristotelského Boha, nebo toho Voltaireho a deismu. Antropický princip na to jde opačně. Všechny ty klasické principy se snažily dívat na to, jaký je svět stvořený, a teď z toho tak jako vytahovali, že je tak dokonalé a že proto musí existovat ten Bůh. Že to jsou takové ty jako známé řeči na Keplera a Aristotela. Antropický princip jde opačně v tom slova smyslu, že se dívá na nejobecnější charakteristiku vesmíru a z té vyvozuje, či nedělá to jako z toho stvořeného konkrétního fenoménu, ale dělá to z těch nutně nastavených podmínek vesmíru. No, tam je právě ten problém u toho antropického principu, který je v podstatě neřešitelný. Jestli to, že jsme tady, je důkazem vlastně toho správného vyladění a nastavení těch konstant, protože my si to jako neumíme moc představit, ale tam stačí, že by byla, když máte kosmologickou konstantu a tam se uvádí ta hustota 10 na -120, což je tak malé číslo. Ono se uvažovalo, že kosmologická konstanta bude buď 1 nebo 0, v nějakém rozmezí. Když je to 0, tak se vesmír prostě smrští do toho velkého křachu. Když je to 1, tak se bude prostě neustále rozpínat. A ono se zjistilo, že to je zhruba 10 na -120, což je vlastně jako prakticky nula. Ale ty projevy jsou jako kdyby to byla jedna. To je jako zatím takové docela nepochopitelné. A fyzikové, jako když dělají ty modely, tak zjistili, že kdyby ta kosmologická konstanta byla v řádu 10 na -119, což jako není velký rozdíl, ale tohle je nepatrně vyšší číslo než tohle, tak ten vesmír by už neměl tu podobu jako dnes a už bychom tady pravděpodobně nebyli. Takže to je jako taková otázka, jestli to, že jsme tady, je skutečně nějakým jako důvodem nastavení, protože my se samozřejmě můžeme ptát kauzálně, kdo nebo co nastavilo ty podmínky takhle jemně. A důsledkem těch jemných podmínek je to, že jsme tady a můžeme si tyhle otázky klást. Existuje alternativní vysvětlení, že při každé fyzikální interakci, když dojde k nějakému procesu nebo jevu, tak vlastně může dojít i k nějakému alternativnímu. V kvantovém světě to je vlastně typické, tam je těch možností, že jo, tam je vždycky jenom jistá pravděpodobnost, co se stane, a to, že se něco stane, jako neumíme předpovědět. A ty modely paralelních světů vlastně říkají, že ty všechny možnosti ostatní, které se nestaly, jako reálně, se stanou v těch dalších světech. To znamená, jakákoliv fyzikální interakce vždycky produkuje ještě další svět. Jo? Takže ono se nám to z jedné reakce větví do nekonečného množství dalších světů. V jiném paralelním světu, tady s náma dneska je Jirka Stodola. V dalším světu, tady nejsem já, je tady jenom Jirka Stodola a Michal. Jo? A takhle můžeme prostě udělat všechny možné kombinace těch paralelních světů. A teď je otázka, jak ten antropický princip vlastně vysvětluje to nastavení. Protože ono to je takový jako sebepotvrzovací důkaz, jo. Ono ty konstanty tady jsou jemně nastavené, vyladěné a důkazem toho jsme my. Ale co když to je náhoda? To my právě neumíme jako říct, jestli ta naše existence má nějakou logickou vazbu
v nastavení těch přírodních. My víme, že musí být takhle nastaveny, jinak bychom tady nebyli. Ale nebyli bychom tady na základě toho modelu, o kterém víme, že platí. Ale možná bychom tady byli v jiném modelu, akorát bychom vypadali jinak. Jo, a neptali bychom se po vesmíru, ale kvákali bychom. Nebo dělali něco jiného. Já možná jenom k tomu elementálnému vesmíru, to je myšlenka, kterou Barrow prosazuje od 80. let nejméně. A těch zase modelů tady toho elementálového vesmíru je celá řada. Ta první varianta je ta, že jsou tam prostě akorát jiné nějaké fyzikální konstanty. Druhá varianta, kterou tady zmiňoval Marek, je, že jsou tam jiné fyzikální zákony. Pokud tam byly jiné fyzikální zákony, tak my o těch vesmírech jako nejsme schopni říct vůbec nic, protože si nejsme schopni ani pomyslet, jak by jako mohly vypadat. Pokud by tam byly jiné fyzikální konstanty, tak ta situace je o něco málo radostnější, protože ty naše zákony by tam jako fungovaly, akorát by dávaly prostě jiné výsledky, jiná čísla. Ale myslím si, že existuje řada důvodů, proč k tomu být jaksi přinejmenším velmi, velmi zdržený. Pokud by tam byly jenom jiné fyzikální konstanty, tak bychom prostě museli pozorovat to, že v rámci celého vesmíru se třeba nezachovává množství hmoty nebo energie. To znamená, že najednou by se tu jako objevila nějaká částice hmoty, nějaké gravitační působení, které by pro nás bylo nevysvětlitelné. A nic takového jako nepozorujeme. Respektive to, co bychom jako mohli pozorovat, bychom jako přistoupili na to, že jako existují, tak bychom je mohli stotožnit s tou temnou energií nebo temnou hmotou. No ale pak je taková jako zvláštní náhoda, že všechny mají stejné vlastnosti. Nebo alespoň jako vlastnosti ve velmi úzké třídě, která se projevuje nám na vedech jaksi stejně. Což je z hlediska nějaké jako nahodilé fluktuace jaksi velmi, velmi nepravděpodobné. Podobně u těch černých děr, tak jako velmi nepravděpodobné, že bychom žili vůbec nějaké černé díry, protože černé díry se prostě jako vypařují. To je objekt ve vesmíru, který má omezenou životnost, funguje to tak, že máte nenažádnou černou díru, která tak jako skonzumuje všechno, co je rozumně daleko od toho. No a když si takhle jako vyčistí celý ten svůj prostor, tak už prostě všechny další věci jsou příliš daleko na to, aby je mohla sníst. Znamená, že dosáhne nějaké své limitní hmotnosti a pak se začne prostě vypařovat, až z ní mění černá díra. Když jsem tady ukazoval obrázky těch galaxií, tak má se za to, že uvnitř každé té galaxie v tom jejím jádru tak existuje velké množství masivních nebo supermasivních černých děr. No a ty se prostě jako vypařují a slouží jako energetická základna pro další život té galaxie. Takže to je jako úplně standardní objekt, vesmírný jako každý jiný. Jediné, čím se liší, proč mu říkáme černá, tak ono prostě nesvítí. Rozumíte, nesvítí dost na to, abychom to mohli vidět. To vypařování je prostě velmi malé, nedá se pozorovat. A to, co ale ty černé díry jsme schopni jaksi velmi dobře v vozovkách vidět, a to proto, že oni mějí standardním způsobem gravitační působí. To znamená, že tady kolem nich se mohou pohybovat nějaké další objekty, ale prostě když počítáme trajektorie, tak zjistíme, že tady musí být něco, co má hmotnost, řekněme tisíce hmotností sluncí nebo něco takového, a řekneme o tom, že to je černá díra, prostě protože že to není vidět, tak je to černé. No, ještě možná takovou poznámku nebo malou námitku, ono to je spekulativní námitka, takže je to výhoda pro mě, že k tomu Michal nic tam už říct nemůže. Jako může, ale to je ta koncepce toho, že když se vám ta černá díra vlastně gravitačně, teda nebo hvězda se gravitačně zhroutí do toho, čemu říkáme černá díra, tak se vlastně zakřiví i ten časoprostor. Ono se to většinou kreslí jako takový trichtýř, ale když si natáhnete silonku a do toho byste hodili nějakou těžkou kuličku, tak ta těžká kulička vám vlastně ten dvourozměrný prostor protáhne dolů. Jo? Kdybyste pustili pak na ten prostor nějakou jinou kuličku, tak ona se tak jako zakulatí a spadne taky dolů. Což je něco podobného v tom našem prostoru, akorát je to prostě třírozměrný, kromě dvou. A teď je otázka, to, co říkal Michal, samozřejmě platí, ty černé díry se vypařují, jako ztratí se, a protože nemají ten metabolismus nekonečný v rámci toho pohlcování té látky a energie. Problém je, že oni, když se gravitačně zhroutí,
My nevíme, co se děje tady v tom časoprostoru. Proto existují spekulace, že tady, když je to obrovské množství energie v tom nulovém objemu v podstatě, že to je jako kdyby do jisté míry analogie nebo paralelní situace tomu velkému třesku, kde byla v nulovém objemu nekonečná energie nebo vysoká energie. Takže existují hypotézy, že tady na té druhé straně vlastně může dojít k tomu dalšímu velkému třesku. Někdy se tomu říká bílá díra, ale je to prostě hypotéza, kterou pravděpodobně nikdy nebudeme schopni nějakým způsobem ověřit. Jo, tohle je v podstatě už metafyzika, to už není fyzika. To je prostě čirá spekulace, že když budu říkat, že tady kolega má za hlavu trpaslíka, akorát s hodou okolností, když se na něj podívám, tak není příče. No jo, ale tohle je spekulace, která vychází z nějakých projevů gravitačních, že jo? Není to jako spekulace typu spagetového monstra. Je to spekulace, která vychází z nějaké představy o tom, co se asi děje uprostřed té černé díry v rámci toho časoprostoru. My to nevíme třeba úplně, jak ta černá díra je velká. No, že to je prostě to, co je nám zároveň tajemství, prostě protože nesvítí a to je jako docela dost místa, protože to místo, místa v tom jako standardní slova smyslu, protože to místo ona si jako vyžerala tím, jak pohlcovala okolní stelární systém. Takže a pak my prostě vidíme akorát ten projev, nebo jsme schopni spočítat ten projev toho vyzařování. Je otázkou, kdyby existovalo něco takového, potom prostě nutně se nám musí ztrácet ve vesmíru hmota a energie. Prostě bude utíkat sem tady do toho světa za zrcadlem, no, nebo za černou dírou. To je, ano, ale to je to, co jaksi jsme nikdy nevěděli. Tam to jde jednoduše vysvětlit, že pokud by se z našeho vesmíru ztráceli takhle, jisté množství energie nebo látky, tak na druhé straně energie může být do jisté míry doplňována jako kdyby zvnějšku. Jo, že tohle vlastně nám vezme energii z našeho vesmíru někam jinam, ale zároveň do našeho vesmíru může energie přicházet z nějaké jiné černé díry. To je to, co tvrdil Barrow v těch 80. No, a nemusí to být, nic takového. Jasně, to nejde prokázat, jo? Je to zase spekulace, ale i v té knižce existuje takový ten vnitřně zacíklený vesmír, jako přes časovou smyčku. To znamená, to, co se stane potom, co ta hvězda skolabuje do černé díry a pravděpodobně, dejme tomu, vyzáří tu energii a tu látku někam jinam, to je už minulosti našeho vesmíru. Jo, je to zase velmi taková neintuitivní představa, že to, co je budoucností, je zároveň už naší minulostí. To znamená, příčinou velkého třesku může být, že náš vesmír skončí v budoucnosti v černé díře. Jo, my můžeme být sami v budoucnu, ten náš konec může být naší vlastní příčinou existence. U živých organismů takhle není, že jo? Pokud nepřistoupíte na hypotézu převtělování, tak většinou konec živého organismu je tím koncem definitivní. Jo? Málo kdy je ten konec vlastním zrozením. To je jako kdybyste umřeli a v momentu umření vás vytáhnou z těla maminky. Jo? To je docela zajímavé. To má totiž vztah k Brnu. Ukazuje se, že pokud by vesmír rotoval ve velkém měřítku, tak potom v něm mohou existovat, a to ukázal právě brněnský rodák Kurt Gödel, tak v něm mohou existovat i časové smyčky. Problém je zase ten, že prostě vesmír nerotuje, protože by to odporovalo té izotropii vesmíru. Nicméně to je jako pěkná intelektuální říčka, která vychází z řešení Einsteinových rovnic, takže když nebudete mít zrovna třeba několik měsíců, co dělat, to může být jako taková... Jak jsme mluvili o té definici energie, tak Mark použil definici pocházející od jednoho sládka z Anglie, pana Joula, který vlastně jako první se nějak systematicky zabýval tím, co to vlastně ta energie je. A tady tu definici prostě použil, protože předtím existoval koncept toho, že energie je prostě nějaké fluidum. A to fluidum prostě tady tak nějak jako existuje, dá se spálit i nějakou jako složkou látky. No a Joule se právě jako snaží ukázat, že to tak není, ty dnešní definice energie by byly jako jiné, sofistikovanější, že bez nějakých větších problémů s tím, že musel, že to je jako H krát F, H. A v tu chvíli, že tohle je fundamentální konstanta a prostě měříme frekvenci, což je jako
nějaká prostorová vlastnost, kterou vnitřím jako velmi pěkně a... No a tady, když jsme jako se chtěli věnovat tomu trojúhelníku, tak zjistíme, že další definice je ta známá definice. A teď, když to jako dáme vedle sebe, tak tady máme tu složku té frekvence, to je ta energie, to je ten, to jsou ty vlny, to záření. Tady máme složku té hmotnosti, to je látka. Takže zjistíme, že my vlastně můžeme uvažovat o nějaké ekvivalenci mezi látkou a energií. Což je zase taková velmi zvláštní představa, že já bych měl být nějakou formou energie, když jsem prostě hmotný, ale kdybychom se dostali k těm subatomárním částicím, tak tam je vlastně ten částicový vlnový dualismus, který se dá pozorovat u fotonů, elektronů, že v některých případech se ty částice chovají jako vlny, jako záření a v některých situacích jako vody, jako nějaké malé jednotky časoprostorové. A ono se to zase chová podle toho, jak nastavíme mi ten pokus, což je strašně divný, že my pokusem ovlivníme to, jak se ty věci budou dít. Řeší se velmi, velmi intenzivně, jak definovat hmotnost, protože se ukazuje, že ten etalon, který je v Paříži, tak se jaksi vypařuje. Což je to jako dost nepříjemné, když se nám mění nějaká jako taková základní věc. Tak ta myšlenka je taková, že by se právě řeklo, že nc nad druhou je h krát f. Doufám, že nemáte problém se čtením. Takhle. No a že C je fundamentální konstanta, H je fundamentální konstanta, to F si typicky vezmu jako nějaký projev přesně definované atomu, to znamená, že mi tady z toho pak vyleze ta definice hmotnosti, která se nebude nějak měnit. To znamená, že to je jako věc, která se teď jako velmi intenzivně diskutuje, jestli to takhle zavést nebo nezavést. Takže to je tak jako, že tady naše obecné diskuze tak mají pak jako velmi praktické důsledky. Mě napadá k tomu vyzařování té černé díry. Když říkáte, že se to postupně vyzařuje, že ta černá díra potom zanikne, tak je tam předpoklad ten, že vlastně to vyzařování musí být větší než to, co ta černá díra vlastně přijme, jak tu hmotu, tak tu energii. Ale když ta černá díra vlastně likviduje naprosto obrovský prostě části toho vesmíru kolem sebe, ale zároveň toho víc musí vypařit, tak jakým způsobem my vlastně sledujeme to vypařování a proč se teda věci nezabývají třeba víc tím vypařováním než tou černou dírou jako takovou? To vypařování, to je, já už jsem si to setřel, to jsou ty virtuální částice, které jdou pryč, ten jeden pár místo těch dvou. Jo? Takže oni jako sebou berou tu energii, to jsou svapové síly, se tomu říká, to je energie, která dejme tomu tím, že působí měsíc na Zemi, tahá to moře směrem v měsíci. No, ten měsíc vlastně tahá ze Země tu energii, tu kinetickou toho moře. Tak podobně ta virtuální částice, ona už když teda jako vznikne, už není virtuální, protože nezanikne hned. Neanihiluje se, protože ta druhá, ta anti, skončila v té černé díře. Ale ona si jako vezme ten kus energie. Já samozřejmě, ono to probíhá strašně dlouho, že jo? Protože jsou to subatomární částice, ono se uvádí, že takový průměrný věk, tak zase záleží od velikosti černé díry, ale vypařování je 10 na 70 až 10 na 100 let. Což je mnohem díl než... Jo, existence vesmíru je 10 na 9, že jo? Zhruba. Tohle je tak, to je nepředstavitelná časová jednotka. Jako, hlavně je to strašně jemný jev, že jo? Černé díry mi nejsou úplně blízko a to záření do vesmíru různého druhu strašně moc, takže my jako nemáme ani žádnou jako přímou observační možnost. Takže my když se jako díváme do oblasti, kde ta černá díra je, tak my vlastně jako nemáme nikdy tak jemné přístroje, aby se nám ty částice, které takhle jako vygeneruje ta černá díra, tak aby se nám nesmíchaly s tím dalším. Ale to je jako teď intenzivní práce, co jako, pokud se něco dělá okolo černých děr, tak to je právě jako jedna z věcí. Když si vezmete ty časy 10 na 70, těch menších černých děr, to znamená, že doteď se žádná černá díra ještě neměla šanci vypařit. Jednak tím, že trvá jistou dobu, než z té hvězdy vznikne černá díra, že jo? Takže kolem sebe můžeme pozorovat relativně mladé černé díry, které ještě budou pravděpodobně růst. Je velmi pravděpodobné, že my to vypařování černé díry nikdy neuvidíme, protože už tu dávno nebudeme. To je hezký, že o tom můžeme mluvit už teď.
Tak to je v astrofyzice skoro ze vším, že mluvíme je... o vývoji hvězd a o vývoji hvězd, jako mluvíme na základě toho, že vidíme různé hvězdy v různém stádiu vývoje, u kterých jsme schopni najít nějakou jako společnou charakteristiku a pak najdeme vhodný nějaký fyzikálně chemicko-matematický popis toho, jak tady ty hvězdy jako spojit dohromady v nějaké časové škále. Když si vezmete, jak jsme minule mluvili o poznání a já jsem řekl, že to naše jazykové poznání není adekvátní tomu našemu biologickému přežití nebo té biologické adaptace. Já jsem možná neříkal, že to naše sociokulturní poznání vlastně neslouží tomu biologickému přežití, ale slouží jako kdyby té kultuře. Vytváří tu kulturu duchovní, vytváří ty vědomosti, ty poznatky, které bezprostředně nemusí souviset s naším přežitím. Takže my, když jako mluvíme o vesmíru, to jako z hlediska našeho přežití nemá žádný význam. Proto my nemáme tu adaptaci biologickou, jako vnímat bezprostředně vesmír, protože že jo, v těch škálách obrovských, rozměrových a časových to nejde, když máme omezenou životnost, jednak individuálně, jednak druhově. Každý biologický druh má nějakou prostě dobu existence, savci mají relativně krátkou dobu života, uvádí se 2 až 6 milionů let. My jsme tady 2,5 milionu let jako druhově, takže teoreticky máme před sebou ještě 2 miliony a konec. No, jako šmitec, to prostě skončí s náma. Buď teda se vyvineme v rámci nějakého filogenetického vývoje někam jinam, na nějaký jiný druh, nebo prostě zanikneme bez stopy jako 99% všech druhů, které už zanikly od vývoje naší planety a vývoji druhů. Takže jako to naše poznání o těchto věcech, o kterých teď mluvíme, je to možná důležité, jako důležité, zajímavé intelektuálně, důležité pro to filozofické tázání, jak to je takový název knížky od Chardera, že jo? Místo člověka ve vesmíru, nebo člověka ve vesmíru, on se to přidává různě. To je jako to uvědomení si, a to není jenom kvůli té teorii, kvůli té astrofyzice nebo kosmologii, to je právě jako uvědomění si, jak tohle, co nás vlastně nemůže z hlediska přežití víceméně nijak ovlivnit, jak nás to může ovlivnit, dejme tomu z toho morálního hlediska. Co nám to může jako přinést? Protože když jsem mluvil o indiánech, kteří uctívali ten měsíc jako to božství, tak oni tam měli ten praktický aspekt, tam nešlo o astronomii. Tam šlo o to, že měli ten nějaký živý vztah k té přírodě, neživé, protože ho vnímali jako božství a sloužilo to zachování té skupiny. Tam šlo o to přežití. O tohle mytologické poznání bezprostředně souviselo s přežití té skupiny. Když to, když si vezmete kosmologii, tak tam možná souvisí bezprostředně s přežitím té úzké skupiny vědců, kteří se tomu věnují, protože za to dostávají peníze. Takže mají jako z čeho žít. Ale jako většinu lidí, že jo? Možná je jako velmi zajímavé, že ač pokud bychom přistoupili tady jako na tu hru té adekvátnosti výpovědi, že ač ten vesmír je pro nás tak jako strašně nedostupný, ač nikdo z nás jako žádnou černou díru nikdy neviděl, tak přesto naše mysl disponuje dostatečnou popisnou silou na to, abychom jakousi netriviální část té reality, jak si popsali, zachytili, a byli třeba schopni i v nějaké určité míře předpovídat. Že třeba typicky u nov a supernov, tak my jsme schopni předpovídat, jaký typ hvězd tenhle vývoj postihne, jaké to bude mít projevy, jaké budou následky. A skutečně to je něco, co potom v tom vesmíru běžně pozorujeme a ověřujeme se, že to jako nejsou nějaké umělé konstrukty. Ta astrofyzika má jako velký problém s experimentem, protože jak se není schopen to úplně uměle vstupovat. Nicméně si ten jazyk toho našeho popisu tak je alespoň nějaké určité třídě velmi dobře adekvátní. Což může svědčit o dvojím, buď že ta adekvátnost a intuice nejsou úplně tak jako silně biologicky zakořeněné, anebo prostě v tom slova smyslu, že člověk jako vybaven nějakou abstraktní intelektuální schopností, která mu umožňuje tady ten jeho limit. Já bych to možná řekl tak, že my jsme schopni tyhle věci do jisté míry poznávat nebo formulovat nebo mít ty představy ne díky tomu, že máme to biologické nastavení, ale i přesto, že máme to biologické nastavení, které vlastně
nepředpokládalo pravděpodobně s tím, že tohle budeme někdy dělat. Jo, někdy v paleolitu. Ale my to prostě děláme. A my to zase děláme, to je otázka, možná ne proto, že jsme jenom ty biologické bytosti, ale že jsme ty bytosti sociokulturní. Jo, protože tohle všechno, o čem se bavíme, jsme se v podstatě naučili v nějaké kultuře, jo? V nějakém kontextu, v nějakém jazyku, v nějaké abstrakci. To jsou všechno věci, které by pravděpodobně v jiné podobě nějakého nesociálního života nemuseli nastat, nebo možná ani nenastat. No, otázka se, že člověk v nějakém nesociálním kontextu vůbec mohl přežít, že? Jasně, no asi ne, protože kultura je biologickou nebo nadbiologickou adaptací k přežití. Je to taková zajímavá formulace, která vlastně vytváří tu představu toho, že ta kultura je pro člověka v podstatě důležitá z hlediska toho přežití, protože antropologové začátkem 20. století to formulovali tak, že specifikum člověka je v tom, že je adaptovaný na neadaptovanost. To, že není prostě geneticky a epigeneticky vyhraněn tak jako ostatní biologické druhy na velmi úzké konkrétní podmínky. Nemá to přirozené prostředí. Přesně tak. Přesně tak. Jo? Takže to je ta jeho adaptace. Proto lidi jako dneska žijou skoro všude. I kde je zima, i kde je teplo, prostě je tam taková ta modularita toho adaptování se a zároveň toho, že si prostřednictvím kultury i ty nehostinné podmínky vytvoří, změní tak, aby v nich přežili. Takže ono jako v tomhle kontextu to v podstatě dává smysl, jo? Že kultura je nebiologickou nebo nadbiologickou adaptací. Otázka pak je, jestli ještě mluvíme o přírodním výběru. Jo? Já si myslím, že ne, že už to je prostě něco, co přesahuje ten přírodní výběr. A skutečně asi o člověku nemůžeme mluvit v jiném kontextu než tenhle. No, to pak by byly spekulace, co by bylo, kdybychom neměli kulturu, jestli bychom byli vůbec nebo ne. Potom možná v té přednášce, která bude věnována antropologii, tak potom se jako budeme dívat na to, jak různí filozofové, antropologové vlastně jako definují člověka. Takže tam může být ten známý příklad Nietzscheho. Člověk je zvíře, které může slíbit. Co vlastně tady to jako znamená, v jakém slova smyslu je člověk zvíře, co znamená slib, jakým způsobem se tam uplatňuje jazyk, schopnost člověka myslet do budoucnosti, jeho důvěryhodnost a podobné věci. To je... A nemáme tady rozpis, jestli to není náhodou příště. Tak já se zkusím podívat. Tak se zkus podívat. Ještě kdybych se jako vrátil ve 3 minutách, nebo kolik máme 2 minuty, k tomu Stonierovi, tak ta koncepce, ona v podstatě byla lákavá, protože Stonier říká, že ta tradiční fyzika se dívá na ten svět a na ten vesmír skrze ty tradiční kategorie látka a energie. Ale on ukazuje na tom trojúhelníku, že vlastně potřebujeme vždycky i tu kategorii informace, která není jenom tou kategorii komunikační, ale jako kdyby tou kategorii ontologickou. Informace souvisí s tím, jak ten vesmír vypadá, jak funguje, jaké procesy v něm probíhají. A tak jako máme u látky nějaké základní jednotky, z které je ta látka tvořena, to můžou být elektrony, protony, neutrony, u té energie můžeme abstrahovat, dejme tomu foton jako jednotku elektromagnetického záření, tak předpokládá hypotetickou částici infon, jako částice, která je vlastně jednotkou informace, ale je nezávislá na látce a energii. A tady začíná být problém, protože od té fyziky informační se vlastně i Stonier dostává k nějaké metafyzice. Pokud by infon byl nezávislý na látce a energii, tak je pak otázka a velký problém jako vysvětlit, jak může interagovat s látkou a energií. Jo? Stonier říká, infon může být nekonečně veliký i nekonečně malý, může se pohybovat nad světelnou rychlostí. To jsou věci, které se vlastně vymykají těm našim fyzikálním představám o světě. A to už je zase úroveň velmi, velmi jako čiré nebo čisté spekulace. Já bych mohl říct, že info nemůže být nekonečně velké, protože máme tady ten poloměr 13,7 miliard let. Nemůže být větší než všechno, co je, než ten náš vesmír. Nemůže být menší než to, čemu dneska říkají kvantoví fyzici, kvantová informace, no, qubit. To je ta jednotka prostě nejmenší fyzikální informace, která vlastně je možná. To jsou ty hranice té Planckové konstanty nejmenšího časoprostoru. Takže u toho Stoniera, kdybyste si to četli, nebo možná jste si to četli, tam je jako velmi důležité na tohle jako myslet a dávat pozor. Jo? Že on se snažil tu informační fyziku
postavit jako fyziku, ale tím, že vlastně zavádí takové velmi, velmi spekulativní teze a formulace, tak se dostává spíš do nějakého prostoru nebo na nějakou úroveň metafyziky. Tak příště nás čeká informační antropologie, takže jsme tak se nakousli příhodně. A jinak ještě prostě pro nějaký váš dotaz, připomínku, jinak vím, že skončíme včas. Tak pokud nic nemáte, tak...